Čau lidi, víte vás tady Super Marman, dneska zase u Minecraftu, tentokrát Survival a doufám, že se vám tento díl bude líbit. Tak jdeme na to. Hele, zrovna krávy jsem Ona si dám teda mít zvuky, to bych mohl teda. Já myslím, že to bude dobrý. Hele, koně, ty voďo, koně. A tam lidi sugarcane. Já mám dneska štěstí na tohle dání, já jsem totiž předtím, než jsem zapnul O, co? Cože? Co? Ký golemové? Zabiju koníka. Sorry koníku. Ne, je tam nezabiju tě. To je takový golemové. A nějak se jim to tady... nějak... No radši je nechám bejt, oni by mě zabili. Aspoň knížky ty asi nebudou hodit. A začíná se smívat. Tak brzy, jo, zapnul jsem nahrávání pozdě. Ale pro ten sugarcane si půjdu. Ještě zabiju cestou tady tu krávu. Jdeme a vidím sugarcane. Paráda. Sugarcane a kravičky. Já mám dneska na ně fakt ale štěstí. Úplně nehorázný štěstí, kde jsi. Ale teda kouří na to, že jsem zabil tolik krav, mám pěkně málo. Aha, to je dost málo. Hele, pik. Jseš kaput. Vezmeme tady sugarcane teda, ne? Vezmeme si tady všechny, ty si nám budou havat, tady ještě jeden mě spas. 9 sugarcaneu a budu potřebovat uhlí a pec si musím udělat. Možná jsem si měl vrátit, ale to je jedno zatím. Tak se vrátím. No tak to se mi teda fakt nechce brát, ale budu muset si zatím srovnit maso. Teďka. Dobrý. Slepička. Pojď sem, stračko. No, tak ne no. Když nechceš jít ke mně, ale ty půjdeš ke mně, ty budeš hodná. Paráda. Hele, ovce. Ovečky. Já jsem tě slyšel. Tady. Tak. No, zkusím najít nějakou kejvku, nějakou menší. Nějakou kejvku by to chtělo. No tak, nějakou kejvku. O, skeleton. Ale on je určitě blbej a neuvidí mě. Ne, není blbej, víc tam je creeper. Běž. O, to je blbý, ten hajzl nás honí. Takže to musíme dávat velký pozor. Běž. Dneska ten díl bude takový spíše zahajovací, takový hodně si myslím možná až nudnej. To je svině. A malej zabík. To mě zabije. Nezabije. Ale budu asi muset použít tohle. Protože jsem skoro úplně kapodnej, proč jsem si nenakopal ten. Jako, nechápu, proč jsem si nenakopal dříví, protože jsem začal totálně úplně blbě. No to je jedno. Oni jsou strašně dobrý, ty zombíci malí. Počkám, než se mě dobijou životy. Tak jsem zase zpátky. Vylez jsem tady z toho a rychle si jdu nakopat nějaký dříví a udělám nějaký styky. Abych si mohl udělat krompáč. Musím ale rychle. Stačí mi tak 5, 6. Tak jdu se tady zakempit. Aspoň jenom takhle. Takže vezmu takhle, obkroužím, udělám crafting table, položím. Teď si udělám styky 1, 2, vyjdou mě 4, tak, udělám krompáč, paráda. A můžeme kopat. Hlavně nikdo nezačínejte jako já, že takhle nakopu dříví až naposled skoro. Prostě dělal jsem to úplně špatně. No to je jedno.
Tak. Nějaký zbraně. Krompáč. Stoneovej. Tak. Takhle uděláme. Obkroužíme, uděláme pec. Paráda. Takhle, takhle. A máme stoneový krompáč, s ním to jde hnedka o něco rychlejc. Tak. Ještě jedem. Tak. To by mohlo asi stačit. Uděláme další styky, takhle, takhle. Tak, máme další věc, máme tentokrát stoneovou sekírku. A teď by se nám ještě hodil ten stone meč, jo. Tak, a už je tam ten skoro úplně rozbitej. No, prostě neudělám sekírkou. Tak. A ještě nám nezačíná furt den, což je blbý, tak se aspoň tady kouknu po nějakým uhlí, jestli něco není. Není. Vypadá to, že tady asi nic není. Ale ty radši si přesunu takhle, kdyby náhodou bych to fakt potřeboval. Já jsem malý vejce, to je smůla prostě. Tak. Vylezu nahoru, bych mohl konečně vylízt nahoru a půjdu si najít nějakou kejvku, nebo no, potřebuji kejvku. Jídla mám dostatek. Tak běž. Jdeme. A kousek dál jsem našel tady uhlí, aspoň nějaký, jo, nějaký tady je. A hned si vypálím jídlo. Kopej. Těž. A vyhraješ něco. Tak. Radši si takhle zaterasím. Tak, tady si kopu teda to uhlí. Všechen, nic tady nenecháme. Ještě by mě to někdo vzal. A aspoň si udělám i torčky, paráda. Takže přendám si crafting table a pec. Dám pec, crafting table, do craftingu dám uhlí a syrový steak nebo jakýkoliv jiný maso, jiného druhu. A začne se nám tady víc, ale nemusím všechen, můžu si tam dát, stačí 8, pak bohatě, můžu si z toho udělat zatím nějaký torčky, takže si udělám zase styky. Ona bych jich mohl udělat 8, 9, paráda. Skoro nám to vystačilo přesně. Tak, teď si měli pavé maso. Paráda. Tak, dáme trošku méně zvuky. Necháme vypálit aspoň 6 masa. A vypadá to, ne, ještě, jo, už se rozednívá, už bude chvíli zase den, paráda. Crafting table už můžu skopat se sekírkou. Už mám 4, ještě tak 1 a stačí. Ještě 1 a stačí. Teď mám do 6. Tak. Tak. A můžeme vyrážet. Můžeme vyrazit, paráda, už máme den. A teď bychom mohli najít nějakou že bychom už našli nějakou kejvku hnedka, co jsem to řekl, pěkně vygenerovaná, to vypadá jako nějaký ty. No, to uhlí ho teda moc nebylo. Ale tam ho vidím hodně. Vezmu si hlavně, jo, jídlo máme dost, tak to je dobrý. Já hlavní jdu pro nějaký iron, potřebuji nějaký iron, trošku víc. Šup, kopej. Nevím, kolik mám uhlí, já už skopu tohle a víc asi nebudu potřebovat už. Teď nemá cenu už tolik. I když uhlí není nikdy dostatek, dochází hodně, rychle jsem si všimnul. Mám ho 31, to je dobrý. No, teď musím dát pozor na creeper, docela ty creepery mám rád, oni jsou taky nevyspytatelný. Tak, paráda, uhlí mám. A iron zrovna, no jo. Ještě jestli máš, no, že by bylo nějak extra, teda můžu toho torčkovat, to bych mohl.
ale další iron. Protože takový tady před mnou někdo byl, asi mu ten iron. A ještě si to vezmu to uhlí trošku. Ber do kutě. Tak. Dneska bych si chtěl udělat aspoň chestplate. Dokud to stínu, pokud tohle někdy teda skopu. Kolik? 47, jo. To by mohlo stačit. Tak. Ale vidím iron, myslím, že jsem viděl. Jo, tam je. Viděl jsem dobře. Tak, skopem ho. A uděláme si krompáč, ironový krompáč. Si uděláme. Jo, a možná ještě nám to na chestplate, tak krompáč myslím, že nestačí. Jo, to je nějaký iron je teda. Ne, teď máme na chestplate. Teď máme na chestplate. Už se nám to rýsuje na krompáč. Jo, to nám rozhodně vystačí na krompáč. I kdybych nechtěl, třeba tady najdem i něco víc jak iron. Snad. A nebo až v příštím díle, uvidíme. Jak to stihnem, ale rozhodně si teďka vypálit ten iron asi. Už. Tak. Takže zase použijeme crafting table. Položím si pec. Zase tam dám uhlí a samozřejmě iron. Tak. Ale všechno uhlí jsem dal samozřejmě nebudu, protože budu potřebovat hodně torček docela, takže a já už vím, co jsem udělal za chybu. A to už asi vidíme všichni. Že jo, nemám žádný dřevo, přesně tak. Ale tuhle tu jeskyni si zapamatuju, takže to bude v pohodě. Ještě dáme teda vykopu ten iron. Ať si třeba udělám i kalhoty a boty, uvidíme helmu. Myslím, že tady žádný iron v blízkosti teďka nevidím, kterýmu bych došel, než se to vypálí. Ale asi spíš ne. Tak, kolik toho máme už? 3, tak to si můžeme udělat. Ne, nemůžem, protože jsem to dal na torčky. Takže si to nechám vypálit. A půjdu zase někam vejš. Teda, no vejš, jasně. Pro dřevo a zase se sem vrátím. Tak. Třeba se mi to vypálilo všechno. Tak se vypaluju, šup. Ještě jeden a uděláme chestplate. Hlavně cukrovou třtinu neboli sugarcane berte, protože z toho můžete dělat papíry a potom, když použijete i kůži z krav, tak můžete z toho dělat knížky. A tím uděláte na enchant jakoby to kolem ty knihovny. A tím to bude mít vlastně větší level. Teď si uděláme chestplate, takže tak. No by to šlo jiným time, ale to je jedno. Tak a mám chestplate, tak můžete vidět. Superman má chestplate a přímo nad mnou je iron. Jak jsem si zahlíd. Dost ironu celkem, tak to je dobrý. Paráda. Tak, teď si počkám, než se to vypálí, udělám si, půjdu pro dřevo, udělám si to a pomalu to ukončíme. V dalším díle se snad můžete těšit, říkám, na další hledání a putování, různý nějaký naučný jak třeba se dělá reska a tak, to všechno se dočkáte. Teď počkám, než se to ještě vypálí, to můžu, ale to ještě mám další, ale to je jedno. Nebo já nevím, ještě to vypálím asi. Jednou si můžu dělat kalhoty, nechám to vypálit a pro dřevo půjdu, když tak mimo natáčení. To je jedno. Ale mimo natáčení nebudu skoro dělat nic. Jo, to dřevo, protože to akorát vyvatřu, ale to nikoho moc nezajímá kopání dřeva. A dělat ty styky, jak jsme si spolu dělali ty větičky, jak se z toho dá udělat různý zbraně. Nebo jakoby ty rukojeti na ty zbraně. Tak já se s váma pomalu budu loučit. Doufám, že se vám tohle díl líbil, těšte se na další, dejte like, odběr, sdílejte a čau. Počkej, tak ještě si musím dělat ty, ty. Paráda. A Superman se s vámi loučí a
Ahoj, ahoj.